Ahoj, tady Nikol a vítám vás u videa z Kyrgyzstánu. Tento den nám začal parádně několika hodinovým stoupáním jako kráva. Posléze jsme si dali lehce potřebnou pauzu pro koně, ale za to intenzivně potřebnou pauzu pro jezdce. Popásli jsme, dali jsme si oběd a následovalo intenzivní stoupání nahoru, asi jako 2 krávy, jen tak do příjemna. Po tomto zátěžáku a odsedlání koní mě naplnil pocit vděčnosti za to, že mám nohy chvíli u sebe a že mám sebou chlapa, co umí postavit stan. Ještě pár záběrů na náš luxusní hotel. Základem je mít stan vždycky za velkým kamenem. Máte jistotu, že na vás nebude foukat a i kdyby, aspoň víte, že z jedné strany vás nesežere medvěd. Další věcí, co stojí za to si určitě vybavit, jsou kvalitní filtrační láhve. Tyhle byly úplně skvělý. Mají v sobě už zabudovaný filtr, to je úplně influencerský okýnko, ale naštěstí jsem si je koupila sama, takže můžu takhle nahulvat. No nezdechneš na žízeň prostě. Takže můžeš bez obav pít vodu klidně z potoka, což oceníš v situaci, kdy je nejbližší Lidl vzdálený 14 dní cvalem. Takže vždycky, když jsme potkali nějakou vodu, tak jsme si ji nabrali do petek a ty jsme následně přelili do té filtrační láhve a voilà, piješ. Svět je krásný, všichni jsou šťastní. Dávám like. Tak to si myslím, že by pro dnešek stačilo. Zalízáme do stanu, protože, jak se říká, ráno moudřejší večera. S velkým nadšením, že nás nic nesežralo, vítám nový den. Rychlá hygiena a už budu končit, protože za půl hodiny máme být zase na koních. Takže si užijte poslední záběry, jak mi přítel vábí krávy na video. Moc to nezabralo by the way, ale můžete ho pochválit. A kdybyste chtěli reporty z dalších dnů a náhodou se vám to líbilo, tak dejte vědět. Pacapusu.